Zdravím vás, moji milí študáci, u sledování tohoto videa, ve kterém si ukážeme, jak číslovat stránky ve Wordu od určité strany. To znamená ne hned od první, ale až třeba od třetí strany. Popřípadě, jak to udělat, když chci mít část dokumentu číslovanou, další část bez čísel, pak zase další část číslovanou a tak to střídat libovolně dál. K tomu si potřebujeme ukázat práci s oddíly. Tak, tady mám nějaký vzorový dokument, dejme tomu nějakou seminárku do školy. A aby to bylo názornější, tak stránky, které chci nechat bez čísla, jsem označila červeně a stránky, kde chci číslování, jsem označila zeleně. Takže, když to zmenším, tak vidíme, že se nám ten dokument rozdělí na takové oddíly, kdy se to číslování bude střídavě vypínat a zapínat. No a jde v podstatě o to, že já si ty oddíly ve Wordu musím vytvořit, aby ten Word věděl, že tohle je první oddíl, tohle je ten druhý oddíl, třetí, čtvrtý a tak dále. No a tohle označení se provádí v záhlaví a v zápatí. Protože když si teď rozkliknete záhlaví a zápatí dvojklikem do té spodní nebo do horní části dokumentu, tak vidíte, že tu teď není nijak odlišeno, jestli se jedná o první nebo druhý oddíl. Je to prostě jen záhlaví a zápatí, jo? Je to všechno stejné. No a my to teď potřebujeme změnit. Takže najedeme si na poslední stránku, kterou ještě číslovat nechceme. Jo, to je tahle. Sem si kliknu někam za ten text a pak dám záložku rozložení, klikneme na konce a dáme konce oddílu na další stránce. No, na první pohled se nic moc nestalo, jen se mi to tu nějak posunulo. A když si zobrazím netisknutelné znaky, tak vidíme, že se nám sem vložil konec stránky. No a když si rozklikneme záhlaví nebo zápatí teď, tak už vidíme, že se nám tady teď vytvořily ty oddíly. Prostě jsme ten dokument rozsekli na dvě části. Oddíl 1 a oddíl 2. No a teď musíme ještě udělat jednu takovou věc, než tam dáme to číslování. A sice klikneme do zápatí někde v tom druhém oddílu, po případě záhlaví, kdybyste chtěli mít číslování nahoře, a odklikneme tady to tlačítko propojit s předchozím. Tím vlastně Wordu říkám, nechci, abys v tomto oddíle přebíral věci, které budu mít v záhlaví nebo v zápatí toho předchozího oddílu. Protože normálně, co mám v záhlaví nebo zápatí, se mi opakuje po všechny stránky dokumentu. Tak, a teď už máme všechno připraveno a můžeme tam dát to číslování stránek, takže kurzorem jsem někde na té stránce, kde chci mít čísla, dám záložku vložení, číslo stránky, dolní okraj a dáme je třeba doprostřed. No, takže teď vidíme vlastně, že na těch prvních třech stranách čísla nejsou a odtud až na konec dokumentu číslování máme. To znamená, vlastně čísla se nám vložila jen do toho druhého oddílu. No a když pak budu chtít vložit další nečíslovaný oddíl, třeba tady ten závěr, tak si najedu na stránku před ním, někam za text a zase vložím konec oddílu. Takže záložka rozložení, konce a na další stránce. Rozkliknu v zápatí a odkliknu tlačítko propojit s předchozím. Teď tady to číslování můžu normálně smazat a přitom v předchozím oddílu nám zůstalo. Tak, vytvoříme další oddíl, kde už zase budeme začínat nové číslování. Takže třeba od této přílohy. Takže tady tato příloha bude číslovaná hned za tím závěrem. Takže kliknu někam před tu přílohu, dám konce, na další straně otevřu zápatí a odkliknu tlačítko propojit s předchozím. A pak už mohu vložit číslování stránek. Tak a ještě jedna věc. Když budu chtít, aby mi to nezačínalo tou trojkou, ale třeba jedničkou, tak si kliknu znovu na vložení číslo stránky, formát číslování stránek a tady si nastavím jedničku nebo číslo, jakým chci, aby to začínalo. No a v podstatě tento princip oddílu můžete použít i při jiné práci se záhlavím a zápatím. Například, když budete chtít třeba logo nebo nějaké textové údaje v záhlaví první stránky, ale na dalších stranách už ne, tak si od té druhé stránky vytvoříte oddíl 2
odkliknete propojit s předchozím a můžete to tu poklidně smazat a už se to v tom oddíle nebude opakovat. Tak, ale to už je opravdu všechno, děkuji vám za shlédnutí, budu ráda za odběr nebo like, pokud vám video pomohlo a můžete také navštívit webové stránky Študákova, po případě sociálních sítě, kde najdete další zajímavý obsah ke stažení a videonávody zdarma. Děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště.